Jedeš jak prase? Ty píš, co mu tam... Jak zovat omáčky? Honzo, vyser se už na toho busta. Máš pravdu. Jupi, cinkačka, díky moc. Honzo, vyser se už na toho busta. Jakýho busta? YouTuber asi nevyjde, protože mi lidi nesledují tu. Kurva, tohle bylo skvělý. Co ti jeme ten timing?